nějaký, kdo má klíče, toho je motorka. Já si myslím, že jsme vysoko. Co si myslíte vy? Projdeme se. Ano,
pochopitelný. Ty vole, ta havě cyklistická je všude, ty vole. Nahoru, 12 kilometrů. Ty vole, já tu nesjedu. Ty já to nesjedu, vole, já tu nejedu. Kupe, pojď. Kupe, mě to taky uneslo. Já jsem tím dělal hromosvory. A dělal jsem třeba na silu. Lounak jsme dělali na silu hromosvory. Já jsem ještě neměl toho. Nikomu spadne telefon a všichni jenom ten pavouk takový. Viděl, to bylo v Japonsku, kde to bylo, viděl jsi to? To bylo v Číně a display. Číně to bylo. A oni úplně šoky, že nemohli, nejde takový ten... Neměli to, no. Neměli takový ten... Já se tam nemůžu koukat, mě se dělá blbě.
Piku, co si jako o to myslíš? Já tam přece nemůžu jet, tamhle tudy. Nejde furt dost rychle. Teď. Můžu jít jednou, můžu skákat, ne? Thank you.
První, ne? Ty víš, kde zastavit?